Pan Odvárka je tady, ten je tady a originál, tak to je nejdůležitější. A nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je můj milý kolega Štěpán Benony. Zaprasený poštávkovi, tím se neznervoznuji, protože koukám, te... když tak mu můžu zavolat, že se ti něco nelíbilo a on by to s tebou případně vyřídil. Ale koukal jsem, že jsi z toho antre udělal takový jako až na zpěváka skoro. To ti přišlo? No, že jsi takový jako, takový, jak když přichází zpěvák mezi své. Tak já tady trošku zpívám, pravda, asi jako ty, takže spíš to je tako... No to není velká lichotka, ale říct, že zpíváš jako já, s podivem, že vůbec ti to někde dovolej. Tože... Tak já musím, že? Já jsem s tím nepočítal, ale no. Prostě teď... Ale tak já bych měl vysvětlit tu zvláštní kuriozitu. Štěpánovi se stal životní zázrak a pánbu osud a štěstí ho svedli dohromady tak, že může hrát jednu roli po mně. No to bylo úplně jinak, já jsem si na to řekl o tu roli. Pardon, že ti skupu. A je to role v Dívce na koštěti. Tady máme nějaký fotky, tak se na ně podíváme. Mikyho Rouska, což je takovej oduševnělej chlapec, který ale měl určitý výkyvy v chování. A dneska teda to zkoušíme v divadle jako muzikál. A Štěpán hraje mě samozřejmě za mýho dohledu. Ale, no a tady jsem já v originál verzi. Tam je jeden rozdíl. Tobě je teď kolik? 35. A mě je tady 17. Já myslel 13. No, já jsem vždycky vypadal mladší, ale... Já taky. No, ale mě tady je 17. Jo. No a ještě tam máme asi nějaký další, dejte nám další. No tohle už je z toho současného. To tak vypadám, jako... že mi je 17. Taky, ale... No tak vypadáš jako takovej 17-letý, co rychleji stárně. No, ale druhá pravda je... Jo. No, tohle je starý zdiv. Já jsem tam postoupil na roli pana Bláhy, toho pana ředitele. Snažím se té role zhostit se ctí, uvidíme, jak to dopadne. Premiéru máme záhy. Vlastně, až se tohle bude vysílat, tak už bude po premiéře. Čili možná tenhle díl radši stáhnou. Ale počkej, druhá pravda je, že já jsem malýho Štěpána poznal proto, že jeho otec je můj celoživotní přítel. My jsme spolu dělali gymnázium, tady dělá kameramana. A my se známe, málo koho znám tak jako jeho otce. Čili já jsem tu protekčně na týmu. Ne, nejseš, tady, ne, to je... jsi musel vypracovat, ale já to chci říct proto, že když byl Štěpán malej, tak z neznámých důvodů přišel táta a řekl, že Štěpán by mě chtěl vidět, že mě obdivuje jako toho prince z filmu Jak se budí princezny. A já jsem tak decentně řekl Martinovi, a ten princ je vadnej, jako... On říkal, nevím, čím to je, on to obdivuje jako prince. A byl to můj jediný ctitel a obdivovatel tohohle debilního prince, čili mám k němu určitým způsobem pozitivní vztah. Nicméně, já nevěděl, to jsem... Jo, tady je Štěpán malý, jo? Tak to jsi vypadal líp, no. No, ale ne vám moc teda. Ten malej Štěpán. No ale ty jsi měl podobný příběh jako já v tom, že jsi taky hrál v divadle jako malej, že jo? Jo, já jsem začal právě hodně brzo. No, co to je brzo? V 11. No, tak to já už jsem končil někde, ale... Tady, tohle v Národním, ne? Jo, to je Národní divadlo, no. No. Tam já jsem začínal právě. Tam já končil. Ne, ale tak v 11. jsi tam začínal? No, je to pravda. Jako v činohře? No v činohře, tak v čem jiným? No, tak jsou s tím zpěvem opravdu jako a jsou děti, pohybově tam, to si viděl. A jsou děti, co tam tančí. Tady se sestřičkou, ne? To už je moje sestřička, no. No. Ale tam jsou děti, co tančí ve sboru a tak dále. Ty jsi tam hrál jako takový činoherní dětský solista, ne? No já jsem začal takhle. Ne? No. A ty jsi to vybral, to herectví, nebo rodiče tě tam poslali? To herectví si vybralo mě. Jo. No. Já jsem k tomu tak přišel, líbilo se mi tam, že jo, to je takový to, jak si říká, že tam vidíš ty bardy a teď ti vonějí ty šminky, tak to vůbec nebylo. Hmm. Já jsem si prostě hrál a dostával jsem za to prachy, že jo. Takže... Ale ne, ale jak ses tam dostal, to poprvé, protože mě si tam vyžádali z pionýrského souboru. Jo, takhle. Já byl jako excelentní pionýr. No já to měl tak, jako, že... Jako herecký, jo, ne kádrový, jo.
Já to měl tak, že moje teta, která dělala choreografie, tu taky možná znáš. Znám tak, dobře. No, tak. Sestra tvýho otce. Jo, to je sestra mýho otce, ano. Tak ne, opravdu scháněli tenkrát nějaký děti do představení Cymbelín, kde mimochodem hrál hlavní roli David Matásek. V té době už jeho dospělej člověk, já byl dítě a pak jsme tak nějak jako dorostli. On mi šel za Světka. To se stalo mým dětem. Mým dětem taky, že mě dohnali. Potom jako dojde zvláštně. Já takhle, když jsem měl jako první krizi, protože opravdu já to herectví jsem bral tak jako svědomitě jako zaměstnání už od těch 11 let. No. Tak když jako přišla první krize, tak já jsem si říkal, že bych mohl jít do armády. Aha. No. Nebyl to dobrý nápad, neklaplo to. Ale v té době jsem hodně cvičil a posiloval. Jo, ty jsi si dával záležet taky proto, abys mohl případně do té armády. Jo. No, takže já jsem pak byl takový jako to, vysekanej. Teď jsem z toho několik let jako docela těžil, jsem dostával role takových fešáků. No je to pryč, no. No a ty dostáváš jsem ty role. Jsem tlustej plešatím, takže úplně jiný typ, já nevím, co budu ne, dělat. To ne, to záleží, co rozehraješ. Když to stihneš rozehrát, tyhle ty milence a takový, tak už je budeš hrát i jako úplná troska. Ale když se do toho postu nedostaneš, tak už pak to nejde později. Ale to ty teď hraješ, ne? Takový ty mužný týpky a milovníky a tohle, ne? V těch seriálech, že jo? Já vždycky říkám, já hraju jenom vysoký chlapy. Jo. Hm? Jak se to pozná, že je vysoký? Jako ve výrazu, prosím. Ve výrazu, jo. Že se ne, tak to se pozná tak hlavně, že nesmí vedle tebe stát někdo vysoký. Ku příkladu, když spolu budeme točit, tak musí budem stát vedle sebe, tak budem, ještě furt budu vypadat jako vysoký chlap. No, čili s Ivankou si nezahraješ. Ne. Ale to mi nevadí, mě jako vysoký ženy herečky, to mě se líbí, jo. Já mám manžel... taky, no. Jo, no to... Moje manželka je krásná, vysoká herečka, takže... Taky jo? Jo, taky. A už jsi s ní hrál? Ty jsi s ní hrál, když jsi poznal? Herečka. Já jsem ji totiž poznal, to je velmi zajímavý, to je takový opravdu jako romantický příběh. My jsme na konzervatoři chodili do takového jednoho baru, tam jsme vlastně strávili veškerý studia. A jednou jsem tam přišel a moje manželka tam dělala za barem jako brigádu. Ona v té době studovala Damu. Aha. Nejlepší. Já jsem byl má na vejšku. No, má vejšku. A já ten večer se přiznám, tak byl jsem jako v náladě, už jako hodně. A bavil jsem se s ním na baru a... Tady vás vidíme. Jo, a zamiloval jsem se. Strašně. Ten večer. A pak jsem šel domů, ale ráno jsem se probudil a byl jsem zamilovaný. Ale nevěděl jsem do koho. Vážně. A pak šel život jako dál a já měl ještě nějaký jiný partnerky taky potom, ale to bylo třeba 7 let. A já jsem pak byl v angažmá v Kladenském divadle, kde na záskok do jednoho představení přišla právě moje žena a já jsem si vzpomněl. Říkám, jo, tahle to je. To je ona. Tak já si ji vezmu. A... Vždyť do ty já jsem zamilovaný. No. Tak to bylo. No, tak to je veleromantický příběh. Ty teď hraješ hodně, že jo, v těch seriálech. Ve všech asi. No. Ale, no tak ale na druhou stranu, jako to je to, co ta doba nese a ono ti to přece udělá v rámci profese nějakou pozici a o to líp si pak budeš moc vybrat. Je pravda, že jsem zjistil a je to příjemný, že jako nějakou pozici mám, protože nemusím už chodit na castingy. Jo, to bylo velký utrpení, to já jsem nezvládal. Vždycky mě znova zkoušeli, jestli vůbec, to byly pokaždý jako znova přijímačky na hereckou školu. Ano. A to já jsem trpěl, já jsem prostě... Tak když přijde zahraniční produkce a tě pozvou na casting stejně. No tak když přijde zahraniční produkce, tak si ani neškrtnu, jo, to já vůbec neumím. Ne, ale že ty chtějí ty herce vidět stejně. A druhá pravda je, tak to máš pravdu, že castingy nemusíš dělat. Ale ne, ale že i proto je to vlastně dobrý, oni někdy se herci tvářejí, že to jako... Není ta umělecká tvorba, no umělecká třeba není, ale jo, důležitá taky profesně. Jsem měl tohle období, jako když jsem byl jenom, když jsem byl na konzervatoři a chtěl jsem dělat jenom divadlo, takový nějaký jako opravdový vzdělení. Shakespeare, něco předat. No. Jako jo, já to mám rád do dneška, ale moc se tím neuživíš, popravdě. A... Nebo těžko. No a vy to máte velkou tradici v rodině, že jo? Tam byl... Někdo zpíval od vás rodiny Evžena Oněgina jako první jsem koukal. Bohumil Benuny je můj praprastrýc a opravdu to byl velmi slavný zpěvák v Národním divadle, ano. A pak babička? Jeho žena byla Hana Benonyová. A jo, tak to byla jeho žena. Byla taková umělecká rodina. Bohumil byl vysoký a krásně zpíval, měl prej velmi příjemný hlas a skvěle artikuloval. Takže po něm nemám nic. Nic. Ovšem Hana...
jeho žena, ta prej byla, jak to psali? To byla nějak... Nevysoké postavy, plnoštíhlá. Takže... Tam už trošku jako... A ta taky ta hrála Marišu nebo něco takového, ne? Ta hrála úplně první Marišu v Národním divadle a vybrali si ji právě na to ještě jako Mrštíkové. No, hezký, no. Pamatuju tvýho dědečka, ten se jmenoval Silvio, že jo? Ten se jmenoval Silvio, no. To nebyl Ital. Ale vypadal jako Ital teda. Jo. A já nevypadám. Jako v dobrým slova smyslu. No, ty už jsi takovej zčeštělej malinko. Jo. No a tak někde jsem četl takových těch bulvárek, že máš úspěch takhle u holek a ta. Ne, ne. No píšou to tak. Já vím, že jsou to fake news, ale jak jsem si říkal, že se tě zeptám. Jako, že se líbím. To jo. Jo? No, já nevím. No ne, to se ptám. No jestli si z toho všim nějak, ne? Tak to si člověk všimne, když se líbí, ne? Tak píšou mi, no. Píšou. Píšou hodně. Já mám to, takový ty sociální sítě. No to musíš mi. No, no právě. Já a paní to nechtěl, má taky? To paní má taky? Sociální sítě? No. No taky má, no. A ukazuješ jí, co ti píšou? Ale já tomu nechodím nějak naproti, já nejsem ten typ, co na to se někde furt prostě. A to já jsem opravdu plachej. Jo. Já nerad no, někam chodím. Já vím, no tak pambu to tak chtěl, osud asi taky. Hm? Tak když to říkáš člověka, to až dráždí. To si říká, co pro to udělal, nic jako. Nic vůbec, no, je to hrozné. Pobíhá po seriále. Je takových, co by chtěli a to nějak mi to jde. A možná v tomto právě je, že já jako nechci vždycky, nechci, dejte mi pokoj. No ale tak ono to mělo nějaký zlomový charakter, ne? Po nějakém seriálu to bylo víc. Já si myslím, že... Já tohle nevím. Já, jako pro mě zlomový seriál byla Pustina. Ano, to bylo pro tebe. No a to nebylo, myslím, tak mainstreamový zásah. No, jako mainstreamový, ale třeba právě od té Pustiny nechodím na ty castingy. To jo, to je něco jiného. To jsou ty, co volají na castingy, ty se dívali na Pustinu. Ty věděli, že jsem... Ne, ty se dívali na Pustinu. Oni třeba... Se dívali. Nebo se ani nedívali, ale říkali, že se jim líbila. Jo, ano, no, ano, tak řeknu, že tak dělá tam. Je to dobrý a byl tam dobrý, byl. Ano, to je takzvaně správný pak... názor. Ale to ne, to má vliv, ale myslel jsem ty, přece ti nepíše tolik tisíc jenom takové divaček typu, že by se dívali na Jelena poměrně intelektuální seriál. No ne, tak ty divačky, co mi píšou, tak se dívají. Tak a díval ses kolik jim let? To je tam je všechno napsané. No právě, no. To... A díval ses tak zhruba? Vím. Jo, kolik? 80% je víc jak 18 let do, myslím, 45, tak jako... Tomhle rozmezí. Jo. Ale je vidět, že se v tom hrabeš skutí, vy? Ne, je, to je náhodou. Kolik je těhle? Kolik je těhle? A to ani smajlíky nepošleš, jako? No je to blbý, jako měl bych, měl bych. No já se ptám. Někdy, no. No já ti to neříkám ale, jako instrukce, já se ptám. No jo, tak smajlík třeba, nebo napíšu děkuju. Ale... Než jsi říkal, no já to jenom to a to, no jo, smajlík, no měl bych. Děkuju. No napíšu děkuju, jo, pozvu se, a rýmne. Teodás, milé, jste milá. Ona mi potom pošle fotky svých dětí, já nevím proč prostě. No takový inspirativní nápad. No tak tyhle ty lidi, co posílají ty děti, těch je tam taky ohromné množství. No, oni mají pocit, že ty budeš mít radost z jejich dětí, protože ona je tvoje faninka. No, což mám teď ještě navíc, já v jednom tom seriálu takovým, který jako běží často, je to jeden z těch jako nekonečných nebo no, dlouhodobých, tak já tam hraju postavu takového teď právě jako tatínka. Jo. Já tam mám miminko, hezky se o něj starám. Jako v tom seriálu. Je taková, no, že je to prakticky rekvizita, že oni mi ho dají. Ne, ne, mám hezký vztah s tím dítětem, opravdu je hodný, ale ve mně se teď jako vzlídly ty maminky a to. No to všechno. A posílají mi ty svoje děti. A já... Jo, takhle, že jsi takový dobrý no, táta jako v tom seriálu. No, no to já to vidět, co tím myslí, říkám. No, jsem... Ty jsi to Rouška vůbec neměl hrát vlastně. Jak to? No, protože ten tvůj příběh je úplně nepřípadný pro to, protože já měl právě všechny ty role. Já byl ten, co ty role ty holky odpuzovaly. Jo, takhle. A já pak pracně do rána, do svítání jsem mi musel Jistě. Vysvětlovat, jaký jsem ve svý podstatě. A utratil jsem spoustu peněz za víno a další podpůrné prostředky. Ne no pro pozor, sebe, pro ně, aby to pochopili. Měl, tohle já jsem měl celý jako dospívání úplně stejně, protože jsem byl prostě takovej jako zakrnělej, nedovyvinutej, takový jako dítě. Vorouska si řekl, jo?
Borouska jsem si řekl. A to už bylo 2 roky zpátky. My měli po premiéře Líbánek na Jadranu, co dělal Hartl, Patrik. Ano. A přišel za mnou Michal Hrubý, to je producent našeho divadla, a říkal mi, jak je se mnou spokojený, což mě jako velmi potěšilo, a že bych chtěl dál spolupracovat, což mě taky potěšilo. A začal jmenovat ty hry, co se budou dělat, a pak říkal, a budeme dělat Saxánu. Tam jsou různý mužský role. A říkal, ne, já chci hrát Krause. Jo. Říkal, prosím, říkám, budu hrát Krause. A tak jsme se jako oba dva zaskočili, pak to někdo zamluvil, já jsem si říkal, co to do mě vyjelo. Já vůbec nevím, proč jsem to udělal. A já jsem si v tu chvíli ani nespomněl na jméno té role. Jo. To... No tak on si málo kdo pamatuje. Sám jsem z toho byl zaskočený, co to jako do mě takhle pudově, že jsem potom skočil. A víš, co dělám já? Je blízký ten charakter, takovej zloprcek prostě. A víš, co dělám já, že říkám, my děláme Dívku na koštětě a mi říkají, co tam hraješ? A říkám, co bych tam hrál? Pořád to samý. No nicméně, tak tady se teď uvidíme, já ti tam udělám tu supervizi, protože já vlastně bych na to měl mít no. Nějaký autorský práva, nebo co? No, já taky čekám nějaký jako připomínky, ještě zatím nic. Dostaneš, dělám to pěkně. Je. Dostaneš. Ne, zatím to je bez připomínek. Štěpán Benony.